mám další videa. A tentokrát jsem to opět máte ovcem. Ano, a jde vybíhat kontejnery, protože já jak dělám ty věci, jak vlastně se vyhábím, tak on si taky něco, jo? Ano. Tak tady objíždíme po celých Bahamách nějaký kontejnery a hledáme tu nějaký elektro. Co se nám k tomu povíš? Nic. No pojď, tak jedem. Jo, vidíte, on tu zase je něco na Messengeru. Pohodě, dělej. Jak jsem říkal, tam to věc na Google. Hele, do videa s tím budu ticha. Nebo ti dá ještě ban. Ban na Minecraft ti daj. No, jedeme. My tady vybíráme popelnice, jak největší. Jo, vybíráme popelnice, to víš. Největší prostě popeláři, že jo, hashtag popelář. Jo, všichni dejte na Instagram hashtag popelář. Ano, a taky... Hej kámo, ty já nemůžu v jedné ruce držet mobil a Hashtag... druhý jec. Hashtag Pepa Oka, všichni hashtag Pepa a hashtag popelnice. No, a teď to máš udělat. Stříkáš, bude u další jed. Až budeme u další popelnice, tak se zatím mějte. A zatím čauky čau. Takže já se vám hlasím z dalšího místa. Máte už tam nečeká. Hej Máty, pozdrav. No tamhle zase něco našel, nějaký popelnice. Říká, že máme jít za ním, tak jdeme za ním, to bude zajímavý. Jo, on by tady byl, prosím vás, značku. Kam bys si dal? Kam bys si dal? Jedeme další popelnice, pak se vám ozvem zatím. Čus. My jsme u další popelnice, může se to dělat. A zase popelnice. Zatím tu nic není. No, zase totální hovňák kamartovaný věc. Hej, možná to by se tím mohlo hodit. Pojď sem, tady je něco. To by se tím mohlo hodit nějaký kus skla. Jo, jeden, tam, ne, jeden do té sámeny. OK, tak jeden do sámeny. Čekáte, jak jde ty youtubeři? Tak jo, takže už jsme na hlavní, tam už je do auta. Musíme to pořádně rozjet. Už zase jde přede mnou. Tak kam jedeš? Tak si kybou auta. Fakov auta, ty vole. Si to jdu po hlavní. Když se to nedívají, jak to jedu s mobilem. Jako to bych nikdy neviděl na obrazu. A už je zase vepředu. No už je zase vepředu a ukazuje něco na ruce. 5. Teď já taky zatáčím. Jo, za mnou ještě nejede. Jo, jede ale vzadu, takže v pohodě. No už se ujel, já ho zabiju. To už je konec. Já fakt zabiju. Si tu jdu jak šéf. Možná. Tak jo, jsme tady. Počkej. No počkat, tak zastav a řekni nám do kamery. No pojď nám to říct. Tak nám pojď říct, co jsi tu vlastně dneska našel. A takže nic to není, takže opět jdeme dál a už mě celkem bolí nohy. Z tvýho neustálého ježdění. Po popelnicích. Takže jdeme dál. A to by samozřejmě nebylo video, kdybych neudělal jeden základní krok. Vaša! Jdeme po hlavní silnici a samozřejmě to nenajdeme na silnici, takže se podívejte. Jaký kompost. To je vlastně nějaká buchta. No nic, tak zatím další popelnice. No což, takže my se teď blížíme k další popelnici. Jak nějaká bude. A, takže pán neví. Proč nevíte? No, takže neví. Takže každopádně se tam přiblížíme a pak se vám vezmeme. No což, takže jsme tady. A vypadá to, že tady konečně něco bude. Řekni, co tu bude. No, řekni, co tu bude. Ano, kapotní sklo, vidíte ho. Pojď nám ho ukázat detailněji. No, pojď. Tady je prskena, tamhle prskena, co je tady svý jako. No, to je jako tvůj iPhone. Praskoj celý. Ale ten je ještě v
No tak nám ho ukáž, zatím je v pohodě, jak můžete... Hej, počkej. Halo, to je úplně nejlepší zvuk, co? Ano, takže teď jste viděli popelnici, tady mi to řekl, opět máte ovec. A každopádně jdeme k další popelnici. Yeah! Ty máte našel kontejner, ale ti už si nebudeme včel. Ale ono ho zaujímalo co jiného. Takže se jdeme teda podívat, co ho zaujímalo. Podle mě to bude něco zajímavého. Že to úplně tak psalo. No tak tam teda ukaž, co je tu tak zajímavého. No co je to zajímavého? Jaký jezero je tady, vidíte? OK. Tak a teď jedeme samozřejmě k takovým popelnicím. Řekni Vaša. Takže vracíme se k tím popelnicím, jak byly. A máte už tam zase úplně jede na 100. Tak pojď, zastav a pěkně si podívej, co je tady. Teď ukazuje na to fakáče, takže zatím nevíme, co tím myslí. A každopádně tím myslí určitě něco dobrýho. Což je u další popelnice. A pojď. Teď řekneme Vaša stejně. 3, 2, počkej, abys tam bylo vidět, stůj ty vole. 3, 2, 1, Vaša! Jsme u další popelnic a máte ovec opět říká, že tady je hovno. Tady pojď nám ukázat, že je tady hovno, pěkně si zaparkuj kolo. Zaparkuj si kolo a pojď nám ukázat, že je tady hovno. Ukaž nám, kde je tady hovno. Tady vidí člověče hodně hovna všude. No, takže každopádně opět jedeme k dalším popelnicím. A teď double Vaša. No, takže jsme na další popelnici, ano, on tady opět nějaký Vaša. Hej, pojď, posvěť mi. Jo, on posvítí, děkuju. A pojď teda, když jsi, tak se podívej, co tam je teda. No, právě, že taky ne. Jako jedeme k další popelnici? Fakt? OK, jenom tady vidíte jeho iPhone, jak to s ním svítí jako Beyblade, ano, už mi to zasnu, to šumím. No, každopádně, těšte se u další popelnice, až každopádně, oni z vás nenecháme s panem Vaša! OK, takže teď si dáme chvíli pauzu od neuvěřitelných popelnic. A máte říkal, že se taky podíváme na nějaké dětské hřiště. Takže jedem a uvidíme, co nás zase překvapí. Kde? Jo, takže on už je tam na průleskách, ty vole. No, takže tu nějak zaparkuju kolo, hodím ho takhle, tak to mě zajímá. A jo, tak jo, pověz nám teda, co tu děláš, slavný youtuber. Ano. Ano, já natáčím, takže teď ho musíme jít taky vyprankovat. Jo, a každopádně jsme vám ještě chtěli říct, že teď v nejbližší době budeme s Martinem natáčet nějaký prank. Sketch prank a taky, ne, ty jsou málo populární. Takže každopádně teď v nějaké nejbližší době můžete těšit na nějaký prank. A zatím u dalšího videa. A mějte se a počkej, já to zastavím, až se tomu do tebe. A jdem, pojď. 3, 2, 1.